Omán. Většina lidí si při zmínce této arabské země vybaví slunce, rozpálený písek a velbloudy. Je to ale skutečně všechno, co dokáže Omán nabídnout? Věděli jste, že v Ománu najdete údolí plná vody, travnaté louky s pasoucími se stády velbloudů a pravý, nefalšovaný monzun? Vydali jsme se do této někdy opomíjené země natočit místní faunu, abychom tak připravili vůbec první ryze český dokument o přírodním bohatství Ománu. A protože jsme Reptiplanet, zaměřili jsme se především na plazy. Pojďte s námi objevovat ty nejkrásnější a nejzáhadnější tvory naší planety v prvním dokumentu z dílny Reptiplanet. Expedice Omán začíná. Kdybyste to náhodou nevěděli, Omán je sultanát, ležící na jihovýchodním cípu arabského poloostrova. Vládne mu jeho královské veličenstvo sultán Qábus al-Sayyid bin Said. Poloha Ománu je vskutku zajímavá, neboť se zde stýkají vlivy ze tří hlavních zoogeografických oblastí světa. Africké ze západu, orientální z východu a palearktické té naší ze severu. Zajímavá je i členitost Ománu. Na severu najdete hory, na jihu prales, uprostřed pouště se spoustou skrytých údolí a všechno to na východě omývá Indický oceán. A to je právě důvod, proč jsme si pro první expedici Reptiplanet vybrali Omán. Ohromná rozmanitost země poskytuje útočiště neskutečnému množství plazů. V současnosti jich je známých více jak 100 a číslo neustále stoupá, protože vědci stále popisují nové druhy. Máme tu první prosluněné ráno. Vyspali jsme se do růžova a mé chrápání provázelo moje kamarády celou noc. Před necelými 12 hodinami začala naše cesta příletem do Muskatu, kde jsme si půjčili tuto čtyřkolku, která se stala skvělým pomocníkem při putování po Ománu. První zastávka Bahiba Sands. Rozlehlá pouštní oblast v nejvýchodnější části Ománu. Bahibské písky jsou oblíbené mezi místními i turisty, kteří s oblibou vyjíždějí ohromné písečné duny na čtyřkolkách. My jsme tu ale za zvířaty, proto jsme si vybrali okrajovou část, kde se mísí písek s kameny a moc lidí tu nečekáme. Vyrážíme na lov. A naším prvním nálezem výpravy je žížala. Nebo to tak na první pohled alespoň vypadá. Ve skutečnosti to je ale had. Jmenuje se slepan růžový a žere hlavně larvy mravenců a termitů. Žije pod povrchem a nahoru se vydává v noci při hledání potravy. Nejen, že jsme chlapci štěstěnou políbení, ale máme především Ondru, který o pár metrů dál nachází hroznýška arabského. Pouštního hada, skvěle přizpůsobeného k životu v písečném prostředí. Oči má úplně na vršku hlavy a tomu umožňuje být skoro celý den zahrabaný v písku a stále vyhlížet svou kořist. Protože se pohybuje stejně jako slepan, hlavně pod povrchem, má šupiny úplně hladké, aby se mu v písku dobře plazilo.
okolí keřů obývají péštěrky z rodu Acanthodactylus. V dopoledním slunci jsou rozehřáté a chytit je pro bližší prozkoumání je naprosto nemožné. Tak alespoň pozorujeme a točíme. Odbočujeme do nitra písečných dun. Kameny a písek vystřídal písek. Všude jenom písek. Naši pozornost upoutaly stopy vedoucí k noře. Máme stopaře Vojtu, kterému stačí mrknout jedním okem na stopy v písku a bez váhání v nich čte jako v encyklopedii. Dozvíme se, že tu něco bylo a možná ještě je. A tak dostaneme jednoduchý povel. Kopejte. Tak tedy kopeme, pak hrabeme a zase kopeme a přitom sníme o královském úlovku. Nakonec je naše práce po zásluze neodměněna. No což, není všem dům konec a určitě nás královský úlovek teprve čeká. Kocháme se krásnou hrou větru na dunách a naše romantická srdce opět zaplesala. Zatlačíme slzy dojetí a pomalu se připravujeme na první noční herpin. Rychle stavíme základní tábor a žhavíme naše čelovky. Hned první noc moje čelovka s výkonem bludičky získává přezdívku Vypalovačka. Máme kliku na lokalitu a během pár okamžiků nacházíme první gekony z rodu Bunopus. A nejen je, poušť obývá i mnoho bezobratlých živočichů. Třeba toto je solifuga. A tady pouštní pavouk z rodu Cerbalus, který dokáže ulovit i gekona. A štír, paráda, tenhle se jmenuje Apistobutus. Dalšími zářezy do pažby našich herpetologických háčků jsou tři druhy gekonů z rodu Stenodactylus. Naší další zastávkou je údolí Vádí Banikalit. Pokud budeme mít štěstí, čeká nás i osvěžující koupel. Danovi chybí intimní dotyky, tak alespoň ošahává kameny. A my už z dálky slyšíme zurčící vodu. S dětskou radostí a u Ondry i s typickým vřískotem se noříme do osvěžující říčky. Moc dobře víme, že to bude na dlouhou dobu poslední možnost koupele a tak si tento komfort užíváme dosyta. Když už máme na prstech roztomilé varhánky, vylézáme z vody. Nejsme tu kvůli rybkám či vodním radovánkám. Nejvyšší čas vyrazit zpátky do terénu. Z vysoké skály nad údolím nás pozoruje samec ještěrky ománské. Tenhle plas dorůstá délky přes půl metru. Slunce pálí a na nedalekém kameni se vyhřívá další dospělé zvíře stejného druhu. Sice jsou kluci téměř neviditelní a neslyšitelní, není jim to nic platné. Jo. No.
Dana nakonec vítězí nad přírodou a pořizuje krásné fotky. Ostatní ho následují. Našemu počínání se vysmívají denní gekoni z rodu Prysturus, kterým se anglicky říká semafor gecko. Samci totiž používají kývání ocasem k označení svého teritoria. No a protože jsme u vody, v noci to kolem potůčku ožívá voláním samců ropuch arabských. Jsme svědky zrodu nového života a jako čtyři sudičky přejeme budoucím pulcům hodně štěstí do života. Na libosti mých kamarádů usínám opět jako první a jako poslední se ráno probouzím. Nic to však nemění na tom, že už jsme zase v terénu. Vojta využívá silného větru a trénuje svůj postřeh. Našemu ostřížímu zraku téměř uniká kudlanka, tvářící se jako suchá větvička, pohupující se ve větru. Další druh kudlanky žije na zemi a perfektně splývá s povrchem. Největším druhem gekona z rodu Prysturus je Prysturus carteri. Je aktivní ve dne i v noci a obývá značnou část území Ománu. Vojta má zřejmě skvěle natrénován postřeh, neboť se mu podařilo chytit takzvanou pouštní rybu. Jedná se o zajímavého scinka, který dokáže doslova plavat pískem jako ryba ve vodě. Nos má tvarovaný trochu jako lopatu. Šupiny na těle naprosto hladké a na prstech zvláštně rozšířené, aby mu pomáhaly s pohybem v písku. Vypadají tak trochu jako plovací blány. Slunce se nám už pomalu sune za obzor a kluci ještě pod starými prkny nacházejí další štíry a gekony. Proč se jim ale ten nepořádek tak líbí? Odpověď je jednoduchá. Nachází se pod ním totiž ideální úkryt a pro noční gekony je to ve dne jedno z mála útočišť, která tu v poušti mohou najít. Proto máme z tohoto bordelu vždycky ohromnou radost. A já mám radost z pohledu na zapadající slunce v poušti. O pár kilometrů jižněji nacházíme první zmii. Zmii paví. Je to teprve mládě, ale nenechte se zmýlit. Touhle tkaničkou se nechat kousnout nechcete. Na hada se plazí trochu netypicky, tak trochu bokem. Pomáhají to s pohybem po písečném podloží. A díky tomu se dá celkem snadno vystopovat. Kluci
Kluci na zadních sedačkách mají dlouhou chvíli a tak zlobí. Půjčuju jim kameru a taky od nich na chvíli pokoj. Ne každý má plazy v oblibě, což tedy my nechápeme, ale taková malá agamka se musí líbit snad každému. Jmenuje se Phrynocephalus a umí se bleskově zahrabat do písku. Tím se brání před napadením predátorem. Oči má vysoko posazené a když potřebuje, může se zahrabat tak, že jí kouká jen vršek hlavy. Díky tomu vidí kolem sebe a sama je krásně schovaná. A když potřebuje, zahrabe se celá. Dalším nálezem je šípovec africký. Je to jeden z nejrozšířenějších hadů v oblasti. Vyskytuje se od Maroka až po Indii. A máme tu prozatím nejlepší Ondrův úlovek. A to si šel původně jen odskočit na malou. Všude se uvádí, že jsou tu varani běžní, ale my jsme viděli jen tohohle jednoho. Varany totiž není vůbec jednoduché najít. Jsou to nomádi a putují pouští, kam se jim zachce. Navíc umí pekelně rychle běhat, ale Ondra je rychlejší. Ve městě Dukům jsme se potkali s kamarády teroristy z Čech, Jirkou a Liborem. Společně jsme povečeřili, oni nám poradili, kam na Trnorepy, podělili se o doušek slivovičky a my jim na oplátku řekli, kde najdou zmije. Díky moc, kluci. My jsme Trnorepy našli, kluci zmije ne. Tak to byl opravdu férový obchod. Možná se ale divíte, jak je možné, že známe všechna jména plazů. Neznáme. My jsme si pořídili totiž nejlepšího field guide na trhu. Má dvě nohy, pár dredů a bez jeho znalostí by to v terénu nebylo ono. Občas se ale i Vojta potřebuje poradit s chytrou knížkou. Tahle agama z rodu Pseudotrapelus nás zmátla svým proměnlivým zbarvením. To už chytá hezky barvu, vy. Právě, no. Je ten ocas, ten růžovej ze spoda. Tak. Navštěvujeme nedaleké vádí. Na arabském poloostrově se tak nazývají uzavřená údolí, kterým se občas prožene voda, když zaprší. Jinak ale mají poměrně stálé mikroklima a poskytují útočiště spoustě druhů zvířat. Tam opravdu já jsem nechtěl vidět, tyhle už někdy. 96. nebo kdy jel táta na Kypr. Podařilo se nám tady najít i další zmij z rodu Echis, Echis kosacky. Často se živí bezobratlými, například štíry. Mocí ale nebavíme, tak se raději plazí pryč.
zase tu máme přejezd do další lokality. Po několika dnech si užijeme zaslouženou koupačku v moři. Dan na nás machruje svými štípanci od komáru. Jo, kdybyste si mysleli, že herpetologie mají to společně s herpesem, jo? Tak je to pravda. Po důkladném odsolení pomocí vlhčinných ubrousků jdeme na trnorepy. Trnorep bentův je agamovitý ještěr. Tento druh je poměrně pestře zbarvený. Ománu žije pouze zde, na jihu, a částečně zasahuje i do Jemenu. Díky skvělému tipu od kamarádů jsme našli lokalitu, kde seděl na každém větším kameni jeden trnorep a rozhlížel se po okolí. A proč se jmenuje trnorep? Podívejte se na ten trnitý ocas. Používají ho jako obranu. Trnorep se vždycky zdržuje poblíž nory nebo úkrytu. Když ho chce něco z díry vytáhnout, zacpe jí svým trnitým ocasem a predátor nemá šanci. Chytit trnorepa není vůbec jednoduché. My však máme nejlepšího lovce ještěru pod sluncem, minimálně tedy tím ománským. Máme Ondru. No, je pravda, že občas se i mistr Kat utne. My mu však odpouštíme. Je to hodný člověk. A jedeme dál. Tady spíše stojíme. Dnes je na silnicích pořádná zácpa. Velbloudi jsou všude kolem nás. V terénu, na silnici, ale také na talíři. Konečně jsme na jihu v Dofaru. V zeleném dofarském pohoří se pasou i několik set hlavá stáda velbloudů. Za dalším horizontem už z kamení hlídkuje samec agamy. Dominantním zvířatům se hrdlo a hlava zbarvují do modra. A svoje teritorium hájí taky typickým klikováním. Dorazili jsme do oblasti, kde rostou krásné a mohutné baobaby. Cesta náhle končí a my jdeme bez bázně a hany do akce. Noční lovy jsou pro pozorování zvířat nejlepší. Denní zvířata jsou sice schovaná v úkrytech anebo spí na větvích, ale i tak se dají některá z nich najít. Během noci vylézají druhy, které mají přes den svou aktivitu utlumenou. Většinou kvůli příliš vysokým teplotám, ale taky proto, aby si s denními druhy potravně nekonkurovali.
Skvrnovka saharská je typickým nočním druhem. Loví především ještěry a tato nejspíš právě číhala na nějakého neopatrného gekona. Svislá zornička je důkazem, že se jedná o nočního hada. Nebezpečná člověku není, ale má takzvané zadní jedové zuby. Když chytne gekona, trochu ho jakoby požvíká, aby se k němu dostala svým jedovým aparátem a tak do něj dopraví toxin, který pomůže skvrnovce kořist znehybnit a snáze sežrat. Raději se pokousat nenecháme a jdeme se poohlídnout po něčem dalším. A tohle je fakt bomba. Velká vzácnost. Nově popsaný gekon Tropiocolotes confusus. Možná tak na první pohled nevypadá, ale je to velký úlovek. Byť v těle měří jen asi 3 cm. Jedná se o nový druh, který byl popsán teprve asi týden před naším odjezdem sem do Ománu. A co je hlavní, jeho popis nese českou stopu. Součástí týmu, který tohoto gekona objevil, byli i Tomáš Mazuch a Jirka Šmíd z Univerzity Karlovy. A tady je jeden z těch denních druhů, co právě spí. Teda už moc ne, vzbudil jsem ho. Lepoještěr pestrý tu ale není původní. Pochází z jihovýchodní Asie a do Ománu se dostal pravděpodobně s lodní dopravou. Nikde jinde než v Dofaru ho na arabském poloostrově nenajdete. A ráno jdeme znovu zkontrolovat údolí, které jsme navštívili v noci. Teplota stoupá poměrně rychle, tak si musíme pospíšit, nebo se nám zvířata schovají. Skvrnovky, které jsme pozorovali během jejich přirozenější aktivity v noci, velice dobře šplhají po stromech, kde číhají na gekony. Tato se asi trošku zapomněla. Párty se asi protáhla až do světla. Zanedlouho nacházíme dalšího šípovce. Hned po příjezdu nám jeden utekl, ale tohoto pohotově čapnul Ondra. Zbarvením je trochu jiný než ten, kterého jsme viděli v poušti. Dan je bez pochyby nejsilnějším členem expedice. Alespoň tady po mentální stránce. To musí být na teklej dole, ne? Takže... To nejde, vole. Dané, ty ho zabejči, vole. Neznáším vás. Pojď, maky trošku. A... Ale snahu mu nelze upřít. Ty krávo. Nemáš nědý trenále? Dofar je nejjižnější a nejvlhčí provincií Ománu, kterou zasahují pravidelné monzuny. Díky členitému terénu je tu hodně zatopených vádí a občas narazíme i na nějaké jezírko. Příjemnou změnou je, že je tu příjemně. Klima je super a my jsme v lokalitě, kde by se mohly vyskytovat zmije. A opět máme štěstí. Není téměř vidět, ale my o ní víme. Stejně taky ona o nás ví. Jedná se o zmii útočnou a nenápadné zbarvení jí poskytuje velkou výhodu při lovu. Nevypadá příliš útočně, ale nenechte se mýlit. Zmije z rodu Bitis mají jedny z nejdelších jedových zubů a dokážou naprosto bleskově zaútočit. Mají totiž vůbec nejrychlejší výpad mezi všemi hady. Takže šance na vaši úhybnou reakci se téměř rovná nule. Tahle je ale velmi klidná. Nesnažíme se ji jakkoliv naštvat a snad i díky tomu před kamerou skvěle spolupracuje. Zmije útočné jsou zvláštní i svým pohybem. Připomíná spíš housenku než hadu. V nedalekém okolí vyrazili na noční lov slepani. V porovnání s dvoucentovou mincí je vidět, jak malincí hadi to jsou. A tohle zvláštní zvíře je krabovec. Vypadá jako z hororu, ale je to naprosto neškodný tvor, který se živí hmyzem.
sám patří mezi pavoukovce. Na větvích nad námi spí chameleon. Další jedovatý had je zemězmiň. Není jednoduché ho najít, protože značnou část života tráví zahrabaný někde pod zemí. Na povrch vylézá v noci za potravou, což jsou především jiní hadi a žáby. Kousnutí, tedy správně uštnutí tímto hadem, prý není nic příjemného a bývá velice bolestivé a není proti němu protijet. Navíc má tento had zajímavou schopnost. Dokáže vystrčit jedové zuby do strany, aniž by musel příliš otevřít tlamu. Na záběrech je vidět, jak se snaží zubem zasáhnout směrem do boku. Zase houpeme na vlnách. Jo, jak říká Dan, houpeme se na vlnách. Jenže jsme si mysleli, že se budeme houpat větší rychlostí a místo toho jsme si pronajali tuhle kocápku s výkonem lodního motoru, který by bledl závistí před výkonem kuchyňského mixéru. Ve vádí Darbat se mají vyskytovat kobry arabské, ale touto rychlostí toho asi moc neprozkoumáme. Jenže my jsme kluci z Rapti Planet a máme kliku a hlavně Vojtu a ten nikdy nespí. Během 10 minut a po ujetí asi 10 metrů dostala naše krasojízda nečekaný spát. Vojta spatřil něco černého u vody. Naší? Máš sebou to? OK, we go? Kobra je pěkně rozehřátá a nechce se nechat chytit jen tak. Ale Vojta už je zkušený herpetolog a nakonec se nesmazatelně zapisuje do našich statistik a především do našich srdcí. This is rare animal. Kobry jsou v Ománu velmi vzácné a stejně jako zemězmije máte největší šanci je vidět právě v Dofaru. Místní lidé mají z kober strach. Proto vybíráme místo trochu stranou, kde si ji chceme v klidu natočit. Donutit kobru, aby udělala pověstnou pózu s roztaženou kápí, není úkol zcela jednoduchý. Jeden by řekl, že u toho vypadáme trochu jako blázni. Je potřeba zaujmout její pozornost, aby viděla, kde je její potenciální vyzivatel a jemu začala hrozit roztažením kápě a barovným výpady. Proto před ní neustále máváme rukama. Na stejném principu funguje i legendární představení s kobrou a flétnou. Had však nereaguje na melodii vydávanou flétnou, ale na pohyb flétnisty. Za chvíli začíná být kolem nás rušno, a tak raději natáčení přerušujeme a odnášíme kobru do bezpečí. Za chvíli už jen tak sedíme, koukáme do blba a debatujeme o výjimečném okamžiku, který jsme měli to štěstí před chvílí zažít. Královnu Darbatu, děkujeme. Břehy kolem laguny Vádí Darbat obývají chameleoni arabští. Je to druh, blízce příbuzný chameleonovi jemenskému, kterého všichni známe z terárií.
barvu mění za účelem komunikace, jak je tomu u těchto dvou samců, kteří si pomocí barev vysvětlují, komu patří teritorium. Při souboji se silnější samec zbarví kontrastně. Nafoukne se, aby byl co největší a všemi způsoby dává najevo svou dominanci. Slabší se okamžitě stahuje a snaží se utéct. Pokud by byly síly vyrovnané, došlo by k souboji. Dneska ale krev nepoteče. Silnější samec si obhajuje své území a slabší dobrovolně vyklízí bitevní pole. Na scéně se navíc objevuje samička a my už víme, že se nejednalo jen o spor o území, ale i o šanci předat genetickou informaci. Vádí Darbat oplývá spoustou vody a dokonce tu narazíte i na kaskádovité vodopády, které se hodí pro spoustu emotivních a památných záběrů. Dnešní noc chceme strávit ve vádí Ajun. To je známé díky barvě kamenů, které protékající voda a slunce dokonale vybělilo. A právě na těchto bílých kamenech žije jeden hodně zvláštní druh gekona. Gekony z rodu Hemidactylus jsme viděli v Ománu už dříve, ale tento, Hemidactylus lemurinus, je mezi nimi díky své bílé barvě naprostým unikátem. Je to endemit Ajunského údolí a nenajdete ho nikde jinde na světě. A dokonce i ptyodaktylové jsou tu světlejší. Ranní procházku po okolí využíváme k dalšímu vzácnému nálezu. Tentokrát jsme po rozhodnutí zabalit to a jít dál, doslova málem zakopli o tuhle nádhernou užovku. Teraristům asi bude připomínat korálovku, ale jedná se o vzácnou štíhlovku z rodu Platyceps. Dokonce i ta je světlejší než na jiných místech, a zde má místo červeného pruhu žlutý. Že by opět kouzlo Ajunu? No a dalším endemitem, tedy druhem, který se nevyskytuje nikde jinde na světě, je tahle modroocasá paještěrka. Messalina ajunensis. Fotit se moc nenechala, ale dopřála nám v poledním sluníčku pěkných pár metrů svižného pobíhání sem a tam. Trnorepa Bentova jsme tu nečekali, ale Ondra ho spatřil na několik desítek metrů z jedoucího auta. Pro tentokrát se při vystupování z vozu i odpoutal, takže jsme přišli o nadávky, že ho nechceme pustit ven. Trnorep není žádný lenoch a když chce, dovede vzít do zaječích. Nejvyšších teplot si užívá i tato agama, Trapelus flavimaculatus.
podobně jako trnorepům, jí nejteplejší část dne vyhovuje. V okolí využívá občasný stín křovin další druh paještěrky. Acanthodactylus ophiorus. Okolí města Tumrajt hledáme největší druh trnorepa, trnorepa egyptského. Jenže i když je velký, není lehké ho najít. Trnorep egyptský dorůstá až 70 cm a váží kolem 3 kg. Vyhrabává si velmi hluboké nory a na přítomnost lidí reaguje okamžitým útěkem do bezpečí. Jediná šance, jak se k němu přiblížit, je pomocí auta, které nepovažuje za bezprostřední nebezpečí. Pak je nutné se pomalinku vplížit směrem k němu. Jenže stejně nás nenechá přiblížit na méně jak 20 metrů. Tak si alespoň natočíme mládě, které se ukrývalo pod větším kamenem. Západ slunce si užíváme s plechovkou lunchmeatu, který ani já díky velmi prazvláštní chuti nedokážu sníst. A proto mě udivuje, jaká mlsačka to je pro Ondru. Netrvá to ani moc dlouho a nacházíme zmii. Ale která to je? S jejím určením si nejsme jisti. Tak trochu vypadá jako Echis kosacky. Ale mají tu žít zmije pestré, Echis coloratus. Tak která to vlastně je? Nakonec se Vojtovi podaří najít na druhé straně údolí zvíře, které udělá ve všem pořádek. Nádherná, dospělá zmije pestrá ve vší parádě. Další den nás čeká výlet hluboko do pouště, který by nám mohla zkomplikovat ucházející pneumatika, kterou jsme pravděpodobně píchli při nahánění trnorepů. Naštěstí sehnat někoho, kdo by nám ji opravil, trvá přibližně tak dlouho, jako vypít jeden čaj s mlékem. Mladík z místní dílny je velmi šikovný a s neustálým úsměvem na rtu a s rychlostí formulového pitstopu nám proraženou pneumatiku hravě opravuje. Má z toho snad větší radost než my. Moc děkujeme. Před návratem do hor si ještě chceme užít trochu pouště a jemného písku, kde se dá snadno zapadnout. Jsem si toho vědom, ale spíše se tak moc těším, že lehce přehřívám u závěrku diferenciálu a my uháníme vstříc dalším nočním zážitkům. Naše snaha je brzy odměněna dalším druhem písečného drobného gekona, který je perfektně přizpůsoben životu v jemném písku. No jen se podívejte na ty blány na prstech. Je to krásný Trigonodactylus arabicus. A hned za další dunou nás na souboj vyzývá samec Stenodactylus dorie. Je to skutečný bojovník a při obraně svého teritoria si trochu nabírá písku do tlamy. Ondra mu chce tlamičku od písku vypláchnout a díky Ondrově šikovnosti zažívá tento doriák asi největší povodeň svého života. Další jedinec, kterého nacházíme, to asi viděl a tak se o hygienu raději stará sám. V poušti je to prostě nádherné. Písek máte sice všude, ale ulehnout do spacáku a kochat se noční hvězdnou oblohou, na to jen tak nezapomenete. Dodnes mám u postele kbelík s pískem, abych si tento pocit stále připomínal. My se však s pouští musíme rozloučit a čeká nás poslední etapa naší cesty.
jedeme do hor. Jo, Hadžar, to už je jiná písnička. Písek nikde, za to koza, kam jen se podíváš. Ale i tak se daří nacházet pod kameny úlovky, například tohoto gekona Trachydactylus hadžarensis, anebo gekony z rodu Asacus, například Asacus galagerii a Asacus paterhynchus. Ti žijí především na strmých skalních stěnách a jinde je prakticky nenajdete. Tomuto způsobu života jsou i skvěle přizpůsobeni, neboť mají rozšířené lamely na koncích prstů, podobně jako gekoni z rodu Ptyodactylus. Ukázala se nám i krásná modrá agama. Tentokrát zase jiný druh. Je to agama Pseudotrapelus jensvindumi. A kdo má více štěstí než rozumu, najde tady i hady. Třeba takovouhle krásnou štíhlovku červenou pruhou. I když červené pruhy zrovna moc nemá. V oblibě má vlhčí biotopy a velice dobře plave. Ale když není voda, tak vezme zavděk i touto vyprahlou krajinou. Nakonec se nám daří zkompletovat i kolekci všech zmí z rodu Echis, které se v Ománu vyskytují. Zmii ománskou našel opět Vojta. Protože je především noční, natáčení na světle se jí moc nelíbilo. Za to my jsme si toto setkání užívali prostřednictvím objektivů úplně maximálně. Zmije jsou prostě úžasná stvoření. Se slovy, tak si tu žij blaze, milá zmije, opouštíme tuto krásnou lokalitu a přesouváme se do výšek přes 2000 metrů nad mořem. Myslím, že nám to je všem líto, ale jsme tvrdáci a pláčeme jenom imaginárně, v duchu. Objevujeme zase nové biotopy a jsme unešeni krásou ománské přírody. Výhledy jsou nádherné, ale je tu sakra zima, něco kolem 18 stupňů Celsia. A na to my nejsme zvyklí. Natáčíme poslední ropuchu a posledního gekona Asacus montanus. Naším hlavním cílem v této oblasti byla horská zmije, kterou však bohužel nenacházíme. A vlastně, komu by to vadilo? Možná jí vyplašily naše drkotající zuby, anebo to má i jiný důvod. A tím je návrat do této krásné krajiny a nádherné země. Nedá se nic dělat a my pomalu sjíždíme dolů do města a, tak říkajíc obrazně, balíme kufry. I přesto, že žádné kufry nemáme. Máme se ale na co těšit. Na cestování jsou nejkrásnější návraty. Návraty domů. Tam, kde to máte rádi a kde se na vás těší. Ale sem, Ománe. Sem se ještě vrátíme.